Co všechno v dnešním díle uvidíte? Co je to tady, toto nějaký konferenční místnosti nebo co? No to je, už mi to tam další klíče. Oh, to je ten kouzelník. A andílci. Umři. Ale jsou celkem jaký ne. Ty vole, oni dávají celkem čočku, ty vole. No nic, musíme eliminovat snajpera. A potom eliminujeme pěšáky. Tak. Dobré. Ach, ty vole. Tak jdem na ně. Sniper. Au. Ty vole, co za tohleto? Andílci, ty vole, fakt. Andílci a beránci. Jak jim asi eliminovat toho kouzelníka, co? Ty vole, tohle není dobrý. Dobré. Andílek mrtvej. Pojďte sem. Nebo andílek kouzelník. Ty vole. Jak to, že můžou prostupovat skrz bloky a já ne? Tak čau, tady je tady ke Michal, vítám vás u 171. dílu mojí nekonečné série a v tomto díle, jak jste ještě poznali z názvu, tak budeme prozkoumávat tady ten nový dungeon, který se jmenuje Woodland Mansion a já jsem si zás, já minulej a tenhle ten díl nahrávám prakticky hnedka po sobě, akorát vidíte, že jsem si dal port na souřadnice domů a pak jsem zpátky a vzal jsem si torče, přepálil jsem to železo, vyházel jsem ty mobdropy a nechal jsem si akorát postel a krafťák. Já jsem si možná měl vzít ještě nějaký bloky, no snad je nebudu potřebovat a no, bude noc, já se hnedka ze začátku vyspím a nemusím to asi doprodlužovat. Dneska máme teda pořád pátek, 18. listopadu, teďka je 9:30 dopoledne, tak stopky běží a já se teda ještě vyspím, hop. Bude nám pěkná hudba, ale tady se nevyspím. Přijdu sem. Ty, já tady se taky nevyspím ještě. Dělej. A ještě se teda dojím. Aha. Chtěl jsem se dojít a no to je jedno. Tak co jíme teďka. Ne? A jdem tam. My lidi jsme ji teda našli. A dneska jdeme prozkoumat. Lidi připraveni. Čili v pátek 18. listopadu 9:26. Goro jde dovnitř. Jo, jaka kudy. No za to tady nejdřív, oou. Fuj, já jsem se dal docela dobře lek. Teď něco mám v ruce, jestli. Tak. A i to je dobrý, že oni si ty nový mobové nerespawnujou, čili tam už je. Pojď sem. Všimneš si mě? Blbé. Blbé. Aha, už jde po mně. Už jde. Ty vole. Tu je to nějaký rychlej. Běž. Ty vole. A měli by dropovat emerald, tak já nevím, proč to na to nic nedrop. Už jsou tady. A dobrý, dělat to jsou normálně, já chci se jim od toho creepera. Pojď sem. A já mám vlastně luk, čili já můžu sejmovat, já můžu snipit lukem. To je dobrý. Já už ho slyším. Fuck! No tohle jsem přesně nechtěl, ty vole. Přesně tohle jsem nechtěl. Ale tam něco je. To přesně jsem nechtěl. Nic? Tady nic není? No nic, tak co je tady? Hele, tam jsou. Aha, oni se na mě nemůžou. Čekat tak. Můžu skočit. Dobré. Hele, já bych se to možná dostal, no tak nic. No. Kovadlina, láva. Hele, kovadlina je už ale celkem rozbitá.
Ale tamhle je, počkejte. Pojď sem. Zásah. Mrtvej, tak to je na pohodu. Takže já se tady asi ztratil. Au. Fuck. Tyhle ty dávaj čočku. Pojď sem. No vykně. Ah, paráda, dva emeraldy. Náhrada za tamtoho. Ty až tady tady bouchnu creeper, ty dělal tam to ještě. Ty vole, creeper. Proč se tady spawnuju aj normální? Není fair, ty vole. Ty vole, ještě že nebouchneš mi, pojď sem. Mu neumřel? Zombie villager, no. Ten má taky nový zvuky, nové od 1.11. Proči? Skeleton. A tak. Co se stalo to? Ale, Ranger, za dveřma, on na mě nemůže vůbec. Aha, idiot. Mám opustit? Co bym, co se spustilo? Dobré. Tak. Nic. Nic. To bychom měli tuhle tu část, teď jdeme sem. Počkat, jsme se teďka probourali díky creeperovi, ne? Kde jsou? Oni jsou vlastně nade mnou, co? Tady jsme byli, tady jsme ještě nebyli. Jdeme sem. Au. What? Fuj. Už mi jde. Tak. Ty vidě, tady to je docela jako adrenalin. Fuj! Fuj! Odkaď padaj! Fuj ty vole, odkaď padaj! Ty vole, debili. Ale, to si můžu vzít na opravu, na co mi je tady to. Je tam něco ještě? Není. Ne, není. No co mi tady to nevím. A tady to si můžu znát opravdu teoreticky tyhle tý, potom až budu potřebovat do kovadliny. Či to se hodí. Tak. Bychom měli další čas. Ale, já jsem to nějak obešel. Nějakým způsobem. Čili já se ještě chci podívat, jestli jsem tady vážně všechno prošel. Tam jsem ještě vzadu nebyl. Tady jsem totiž šel doleva. Jasně, tady mě bouchnu ten creeper, to budu muset opravit. Ale tady jsem nešel sem. Co to tu je? Uglí. Aha. Tak to ještě nic teda. Co tam na mě čeká? Něco? Ne, taková kopka jenom. Ne, počkejte, já to nechám otevřený, já bych věděl, že už jsem tam byl. Tak, sem si to osvítíme. Ale. Tady jsem ještě nebyl, ještě tady je tenhle ten. Ne, u dýní jsem ještě nebyl. What? Tak musím říct, že tady je fakt docela zajímavý dungeon, jo? Hele! Jasně, to je tady ten. Jako to mě má nějak vystrašit? A mě na chvilku dojde do torčil, se mi nelíbí, jak s ním měl šetřit. Co je z tohleto? Huk? Pak opravím, pak zastavím. Dýně a melony, OK. OK. Dobré. Teda jako musím říct, že... Na výkyně to bylo přerovnávání k zabíjení draka, asi tam myslím, že drak byl možná jednodušší aj. Než tohleto. Je tady hodně lekací teda, musím říct. Ale tamhle jsou. Já vás vidím. Nic tak hop. A je nám cesta. Fuck. Fuck. No počkej, kam mám taky luk. Au, ale ty se trefuješ. Ty vole, co to bylo? Tak.
Nebyl tam ten. Jen abych ani nepřišel dozad. Ty, co to bylo? Fuj, šmejde. Nestěžu si. Ale strom. Dobrý, no. Říkám, abych tady to potom chtěl jako další základnu, třeba bych chtěl se to tady... Dobrý, konec chodby. Chce se to tady teoreticky rád, ty hodně, nechal co nejméně rozglifovaný. Já se tady to potom klidně udělal jako základnu. Myslím, že jsem prostě udělal portál, nemusel by se aspoň nic stavět. Já vím, je to obcávka. Je v nich něco? Jak nás v nich nic není? Proč tam nic není? Ty jo, nikdy asi nic fakt není. Ty kráso. To je. No, to bychom měli. Tady ta dolnice, ne, tady jenom teče voda. To pak opravím tu podlahu. Tady nic. Je, co je za tohleto? A počkat, tady už jsem byl, tady mě bouchnul ten creeper předtím. Ale on dropnul tu sekirku. A já ji nechci. Jo, já to sbírám. Já tu sekirku nechci, jo. Už jsem se koukal. Tady je miliarda čistek a oni jsou prostě prázdní. Tam jsem byl. Tam taky, či já si myslím, že asi můžeme jít do dalšího patra. Do patra číslo 2 vyčistit. Tyhle, tam to ještě bude drsný. On tu má prý 3 patra. No tak jdeme tam, no. Dobrý, schodiště je čistý, to víme. Čili vyčistím jsme schodiště. Ale jak kam, doprava nebo doleva? Ne, jdu doprava. Pavouk? Hej, to je fakt napadé, že se tady spawnou ty normální. Už takhle to je docela těžký a... Něco? Já si myslím, že asi ne. Fuch, že tam je creeper. Nic nepostupá postupně, ani nepřijdou dozad. Ale schodiště, někam. Kam? Kde je? To je někdy to třeba fakt dojdou ještě. To bude potom sranda. Pavouk se někdy někam mám přizabil? Ale banery. Co zajímavý. Tam někdo je. Co ty jsi zač? Jo, ty seš ty. Že pak by tady měl být ještě jeden, nějaký kouzelník prej. Aspoň si takhle můžu udělat temerády. No, tak než se dojde. Já tady to aspoň zabezpečím zatím. Máme noc. Tak sem pojď. Já si se potom musel si torče a budu tady musel pořádně prosvítit, ať to je zabezpečení. Tak sem. Ale tam je další. Teď se nás spawnul. Nebo ten tam spíš přišel jenom. Ahoj. Tak pojď. Kuk. Au. Ty vole, ten dává čočku. Ach jo. Jdem sem. Hej. To se mi hodně nelíbí. To je moc špatný, ale skeleton počká. Ty už mě to tady nerozgrýfuješ, tak. A kde pak seš? Já se drefuju na rozdíl od tebe. Já jsem nechtěl. Ty další!
snad není možný. No. Počkejte, aspoň dávám na štít. Pak chci dostat to. Co je tady to nějaký konferenční místnosti nebo co? No to už mi to tam další klíče. Oh, to je ten kouzelník. A andílci. Umři. Ale jsou celkem jaký ne. Ty vole, oni dávají celkem čočku, ty vole. No nic, musíme eliminovat snajpera. A potom eliminujeme pěšáky. Tak. Dobré. Ah, ty vole. Tak jdem na ně. Sniper. Au. Ty vole, co je zase tohleto? Andílci, ty vole, fakt. Andílci a beránci. Jak jsem se eliminovat toho kouzelníka, co? Tyhle, tohle není dobrý. Dobré, andílek mrtvej, pojďte sem. Nebo andílek kouzelník. Tyhle. Jak to, že můžu prostupovat skrz bloky a já ne? Ještě do prdele. Au. Běž někam, běž někam. Rozumíš toho, běž někam? Tyhle, jak se mnou nemohu hitnout. Běž někam. Tyhle, co je zase tohleto? Běž. Tyhle, jak to, že nemůžu hitovat, tyhle. Umři. Ještě pavouk se tady někde snaží. Tak, já vám dám. Tvory. Au. Jau. Ty vole. No, díky bohu za 1.9 je rychlý healování. A dobrý, on se zabil sám. Au. Jdeš někam. On říkám, běž někam. Tyhle, teď umřeš. Tak. Ještě že aspoň ty XPčka dropuju. Uf. Tyhle, tam jsou další. No nic, tak ty odsnipíme. Tyhle, to je kouzelník? Umři. Já ti mám kouzlit. Ty je zase. Co někde tady? Více je ty o ti blbci. Hala. Snaj přes místnost. Tak. Jo, nový item od 1.11. Jak se to jmenuje? Totem of Undying. Musíte omít ruce a neumřete. Ale musíte omít ruce, když umíráte. A mě dojde do a to mě hrozně vadí. Že bez nich budu docela v prčicích. Tady. Já tady jsem byl. Počkejte, já jsem ještě pál do ty poslední růmky. Jsem to náhodou něco nepřešel, ale pochybuju. Ne, nepřešel. Značí tohle do ruky. Tak. Ježiš, to zase tady to za potvoru. Ale co zase tady to? Já jsem něco našel. Teď jestli to je náhodou, nebo jestli to tady generuje schválně. Hele, to jsem. Konečně jsem vás tady zbavil, nebo jen mě tady rušit. Brambora, to je pěkný, ale já nemám polka, jestli jsem se dostal nahoru. Ale jo, mám. Tak. No ale zombík, pojď sem. Tak. To ještě je. No a poslední torče. Je! Křiti, už zase. No ale to bude prča tady to. Takže já nemám co? Já nemám torče. To je kolik je? Ty pičo, 3? No nic, pojďte, až mu budeme rádi. Ty umři. Jsem vůbec nemohl hitnout. Tohle nechci.
Kolik už 16 emeraldů, dobré. A já mám torče. To mě hrozně jdete. Takže tady můžu naspawnovat. Teď je, jestli si mám domů skočit pro další torče, nebo ne. Já mám nápad. Hop. Tak, dobré. V tři, čekáme v tři. Tak a napíšu se tady z úřadnice. Tam se mám port domů a donesu si další torče. Y, Z, to je minus 4359, 74 a 1944. Ah, dobré. Domů. A musím si dojít pro další torče. Tak. A jdeme pro torče. Fuh, teda jako musím říct, že není to tam jednoduchý. Jako se fakt přiznám, že jednoduchý tam fakt není. Tak a teď si naberu aspoň, nevím, 400 taky torčí. Dřevo budu potřebovat. Jo, jinak co se neříká, tak dělal jsem bloky ze všeho, čili redstone, lapis a coal jsem dělal bloky. A mám tolik dalších bloků, takže to jsem chtěl jenom ukázat za kamenou toho odkopu. Tak. Počkejte, já to rozdělím na půlku tohleto, hop. Tak, a z tohohle všeho teďka udělám torče, hop. 64, no. Čtyři taky, tak jo. A je to portno zpátky na ty souřadnice, takže to bylo kolik? Takže to bylo... Minus 4,59... 74 a... 1,944. Au? What? Aha, tam bouchnu ten creeper, počkejte. Ale tam jsem se zakopal, dobré. Ale teď jsem sebral to, co nechci, ho. Tak pojď, odsnipíme. To je další kouzelník. Nekouzli. Jedí ho předplatný. Emeraldy, pojďte, no spíš jenom jeden. To si možná spíš mohl tam ty vydat tím lukem, no. Nebo já lukem, mečem. A on je mezi tím den, hele kočka. Pak by tady myslím ještě to vždycky měl být kuře, mám pocit. Je kočka, a pak by tady ještě měl být takhle kuře z vlny. Tak. To bychom měli. Já jsem teďka tady, jasně. A je to nějak pohodu, jestli můžu jako dávat torča. On je mezi tím den, no, to je pěkný. Jo, tady je konec, OK. Tady je ta kočka. Co takový zajímavý výraz má. Tady jsem se zakopal. Jo, tady jsem teďka zabil tady ty kouzelníky. OK. Kouzelníky, kouzelníka. Nebo jenom jeden. Úžasné. A proč jsem ho nezabil na ránu? Creepy jsem se vždycky dával na ránu s tím. Tak. Tak, dobré. Tady. Ale tady je to kuře. Našel jsem ho.
Kam mě zajímá, jak dlouho tady to programované, ty, aby se to prostě takhle generovala takhle pěkná struktura, tady to je hodně pěkný jako. Ale tady je to schodiště, OK, to jsme vyčistili před chvilkou. No, tady je tohleto. Čili já si myslím, že máme asi pravou stranu, tak můžu jít doleva. Mice? Ne, není. To je jenom takhle vysoká místnost. Co je to jako prostě postupová místnost po místnosti, nic jiného se nedá dělat. Tak. Dojít. Jo, není někde tady zase vůbec. Ho? Ježišmarja. A nechce mě tady rozglifovat, já to potom budu se zase opravovat. Pojď sem. Jo, tam čeká za rohem vůbec. Jo, tady je. Já říkal, že tam čeká za rohem, ho. Tam nade mnou něco je. A mě zajímalo co. Tam se zajdeme brzo podívat. Já se tady běhám, ty krásy, on tady může být kdekoliv creeper. No tady jsem myslím předtím koukal tady do toho okna, ne? Jo, a tam je něco vzadu ještě je, jenomže já teďka nevím, jak se mám dostat. Tady to je co? Tady to je nepřístupný. Čekejte, já tady zkusím prostě prokopat na férovku, hop, a jsem tady. A tady to spravím. Tady bych se potřeboval rychle odportovat. Aha, já jsem tady byl. Aha, tady to je ta kočka, jasně. Já myslím, že to je něco tajného, tady jsem se předtím zakopával, OK. Myslím, že to je něco tajného, nějaká tajná část. A... No ne, on se teďka na té levé straně. Nic tak... Já nevím, tyjo. Mám to? Já si nejsem jistý, jestli už to na dům mám, nebo jestli tady ještě něco. Ne, tady jsem to všechno prošel teda. Musím se pojádat ještě tady jednou sem. A tady jsem to pojádně všechno prošel, ty hodě. My jsme jde tady, počkejte. Tady nikde jsem neslyšel. Se třeba zkusit tady prokopat, kam se dostanu. Hele. Aha, tak nic no. Tak zase jsem se prokopal jenom do místnosti, ve které už jsem byl. A zase jsem ten blok položil, blbě. No, ty vodě, já teďka nevím, ty krása. Mám to? Moje kuře? Nic, já přemýšlím, ty krása, jestli... Teď co, já jdu ven. Zkusím se vrkopat střechu, jestli jsem byl v tom posledním patře. Na tom vršku, já si myslím, že jo, že tam bude toto jedno schodiště, nebo... Tak. Jo, a tady byl jsem tu. Tady jsem nebyl. Tady je tady ten. A tam je něco je, ty krása, já jsem potřebuji dostat nějaký způsob. Nad tím blbcem něco je. A tohle tam nevím co je. No jaký komín. A tak nic. Tak počkejte, hop. Vrátím tohle. Vrátím. Tohle, že jsem si nedal tu torči, ukáž. A, někde jsem. A kde je to otázka? Jo, vás, je to sem. Kde je venek? Zatím se prokopu tady tudy.
Když se jde poblíž. Aha, to jsou tady u těch banerů, jasně. Tak jak mu to tady bylo? Tak? Tak asi? Ne, takhle to je blbost, takhle. Bez toho spodního. A tady, když se prokopu, tak je tu co? Dřevo? Jasně, že to byla jenom taková tady nárumka bez ničeho. No, tohle není dobré. Jasně, tady ten blbac. Čekejte. Já jsem tady, no, že já bych teďka... Zvědět, protože jsem tady vážně všechno prošel, jestli jsem tady nic nevynechal. A já myslím, že jsem tady určitě něco vynechal, že já to nemůžu najít. Ale, konečně jsem tě našel, blbe. Ale jim se tady vystřelil dvakrát. Tady nic? Tady byl ten kouzelník, neříkejte, tady nikde nic není. Ale vypadá to, že asi fakt ne. Ne. Tady fakt nic není. No teda, jako musím říct, že na začátku to bylo docela těžké, ale teďka ke konci už to šlo. Tak jsem jich už většinu vyzabíjel. Jau! Čekám, tam odněkud spadlo. Tady odněkud spadlo, ale odkud, no byla jsi tady nahoře, co? Ach jo. Tady je to schodiště. Já bych chtěl ještě najít to kuřátu kočku. Bude tuši někde tady. Ale kde? Tady je kuře. OK. Tady je to kuře. Nestaň se prokopu třeba tady. Byl jsem tu? Já tady jsem byl, tady bouchnul ten creeper. OK, čili u kuře to nic. A kde byla ta kočka, byla asi někde tady taky. Kde byla ta kočka? Teď je to, jak tady bouchnul ten creeper. Kde byla kočka? Není prostě najít tu kočku. A báň je tady podle mě, ale... Já ji asi nemůžu najít. Hej, kde je ta kočka? Nic. Můžu dát ještě torči, no. Tak můžu dát torče, ale si myslím, že asi teda to máme prozkoumaný. Takže World Adventure jsme úspěšně pokořili s počtem smrtí 0. Tak se jde tady, tím, že já je nemůžu najít. Kuře. Tady je kuře, já bych chtěl ještě najít tu kočku a tam bych se ještě chtěl zkusit prokopat, tam náhodou někde něco není. Kde byla ta kočka blbá? Je tady je, dobré, mám ji. Tak se ukáž holka, je tady něco? Au, tyhle. Sokýrkou na tebe šmejde. Nic. Ještě se ani nedokážu trefit do dveří. Čili tady ta strana nic, co tady? Nic. Nic. Takže asi nic, no, že asi těchto zvířat tady nic není. Já to tady za kamerou si dosvítím pořádně, aby to bylo bezpečný. Zadělám tady ty díry všechny a... No, já si myslím, že to asi pro dnešek můžu ukončit. Čili jsme si odteď odnesli nějaký emeraldy, nějaký totemy, jednu diamond chestplate a to je všechno. Co jsme si odteď odnesli, tam mohlo tady toho popravdě být víc. Tak a tady je výlet své na noc. Čili dneska budeme končit doma, protože já se tam ještě podnesu teď nic domů. Dobré, hnojím se. Se mi doplní ta půlka sedlička, hop. Čili úspěšně jsme pokořili tento nový dungeon.
Tak jo. Já se ještě na něj chci jednou podívat, no. A někdy budu, no, příště se zem uděláme portál. A budu to mít jako další základnu, kterou nemusím stavět. Ježiši, tyhle, máš už mám dneska plný zuby, dvakrát jste mi to rozgrifovali. Ha, už mám plný zuby, tak. Ne, jdu na ty perly tady. Pak. Tak. Že to jsme tady všechno zvládli, no. Všechno. Ukáž. No, tady jsme to taky osvítili už, tady. Je tady, tady ten blbec. Třípatrový, ha. Máme, co to tam je? Fuck, tak to se mi nepovedlo. A tam něco je. Tam jsem viděl tmu. Je tady něco, ale je tady něco, co mě zajímalo? Nevím, jdu se ještě podívat v rychlosti, takže ještě nekončíme. Zase komín. Tak. Kudy? Asi tudy. A jo, zase tady nic není. Klasika. Nic, tak se vrátíme tohle. Tak a proklepeme se zpátky ven. Hop. Tak. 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 Puh, peru, a jdu se ještě jednou na to podívat. Teda jako musím fakt říct, že tady to je docela zajímavý dungeon. A určitě bych si to někdy zopáknul. Ha, pěkný. Nic. Šmejde, pojď sem. No nic, tak já si ještě pro to XPčko zajdu, no. Pera, mám dost. A jdu se portnout domů. Kladesko jdu, já tady můžu mít skvět farmu, tady v tom jezírku. Tak pojď. A kam běžím, na rozhlednu. No. Čili jsem to tam úspěšně pokořil. 4 dny po vydání 1.11. Já jsem úspěšně pokořil její dungeon. Tak jo, děkuji, já to tam pro dnešek ukončím, děkuji vám za skvělý, doufám, že se vám video líbilo, pokud to nezapomeňte ohodnotit, rád se vaše hodnocení řečnu, dneska to tam bylo docela zajímavý, pokořili jsme tady ten nový dungeon, ještě jednou, co jsme si tady z něj odnesli. 3 tady ty totemy, 17 emeraldů, 1 diamond chest plateu, no, spousta moudropů. A já se s vámi tam pro dnešek loučím, děkuji vám za skvělý, doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud to nezapomeňte ohodnotit a zase někdy u dalšího dílu. Ahoj!